Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte festivaly v areálu Vyškovského letiště a jejich vliv na okolí, příměstský tábor Hurá do Afriky a na závěr průvodce tratí Vyškovské rally. Bouřlivou diskuzi vyvolala nedávno konaná technoparty. Jejíž hluk se šířil Vyškovem a tak rušil obyvatele přilehlého okolí letiště. Je otázkou, jak se s hlukem vyrovnali samotní chránění sisly. Sisel má rád nízkostebelnaté trávníky, ty nám z České republiky postupně vymizely, to znamená, v současné době se nejčastěji nacházejí na letištích, to znamená, sisel si na letiště zvykl a letiště tvoří přirozený biotop tohoto kriticky ohroženého druhu. To znamená, už sám provoz na letišti představuje určitou hlukovou bariéru. Před časem na letišti v Brně Tuřanech byly heliporty vrtulníků, které tam přistávaly čerpat palivo, a ačkoliv sisly měly k dispozici kompletně celou přistávací plochu, tak si několik sislů vymyslelo, že budou bydlet přímo pod tím vrtulníkovým heliportem, prokousali se betonem, prokousali se asfaltem a samozřejmě v okamžiku, kdy přistával vrtulník, tak zalezli do nory a v okamžiku, kdy vrtulník načerpal palivo, odletěl, tak z té nory zase vylezli. To znamená, je to živočich, který samozřejmě hluk určitě nemiluje, nicméně je k němu tolerantní a pokud ten hluk není stabilní a dlouhodobý, tak nepředstavuje pro tento druh nějaký zásadní životní problém. Přestože hluk z festivalů konaných na vyškovském letišti chráněnému druhu sisla spíše nevadí, vyškované, kteří bydlí poblíž letiště nebo jsou v doslechu hudby, si stěžují a chtějí pořádání těchto akcí zastavit. No, všimla jsem si, bylo to v sobotu, myslím, až do neděle, do rána. No, bylo to teda, jelikož člověk může zavřít okna, ale tady v tom, bylo to moc slyšet. Až moc. Nemohl jsem 3 noci pořádně spat. A kde bydlíte, jestli se můžeme... Na Gorkého až nahoře, a to je právě, že to nic nestíní od letiště, ani silo, ani baráky jiný, a jde to přímo mě na okna, takže 3 noci a teď při tom, jak bylo tak horko a tak jsem musel dospávat po obědě, ale za takových podmínek, že mě bylo horko v posteli jak hrom. Takže je to těžké a už to je kolik roku tady a vždycky jsou s tím problémy. No, slyšela jsem o tom a radost toho teda moc nemám. A dělalo vám to třeba problém v noci nebo ráno, kdy jste to vlastně slyšela? No ani ne, spíš jsme jeli okolo. No trošku to rušilo, ale já v noci spím, takže mi je to úplně skoro jedno. A takže bylo to slyšet? Bylo to slyšet. A kde bydlíte, jenom jestli se můžeme zeptat? Na Palánku, takže já vím, o 5 hodinách jsem ještě to prostě zaslechla, jo, ale nebylo to tak hrozný. My bydlíme prostě kousek dál, tak to nebylo jako poznat, nebo jsem nezaregistroval. A kde bydlíte jenom? No, tady na Starých Hraničkách. Ani jsem nevěděla, že je. Diskuze ohledně technoparty proběhla i na diskuzním fóru města, a tak jsou na jedné straně tací, kterým hluk z letiště vadí, a na druhé straně jsou obyvatelé, které hudba až do takové míry, aby byly festivaly zrušeny, neobtěžuje. A tak jsme se zeptali, jak na tento problém reaguje vedení města. Pořádali soukromý subjekt, tato akce vzbudila řadu emocí, stížností, reakcí, to nejen obyvatel města, ale také okolních obcí. Vzhledem k tomu, že zde probíhal vlastně nepřetržitý hluk nejen během dne, ale také v nočních a ranních hodinách. Mnoho lidí se ptalo, jak je možné, že město něco takového povolilo, že to nezakázalo a podobně. Pravda je taková, že město nebylo ani organizátorem, ani spoluorganizátorem. Pozemky, vlastně, na kterých se ta akce konala, nejsou města, a co je hlavní, město vlastně ani nikdo neoslovil s tím, aby se k tomu nějak vyjádřilo. Tak to vlastně je nastavená ta současná legislativa. Takže ani samospráva, ani policie, ať už státní nebo městská, vlastně nemá prostředky nebo možnosti tyto akce nějak omezit nebo zakázat. Odbor životního prostředí Jihomoravského kraje neinformoval město Vyškov, protože se akce nekonala na chráněném území letiště, ale jen na zpevněných plochách. Dalším problémem jsou rozdílné podmínky pro organizátory, kteří hudební akce pořádají. Zásadní pohled na organizaci těchto festivalů je ten, že pokud je pořadatelem Aeroklub Vyškov, tak v podstatě nikdo do toho nemůže vstoupit, protože Aeroklub má pronajaty ty pozemky a všechny ty náležitosti, které k tomu patří. V okamžiku, kdy je pořadatelem někdo jiný, nějaká jiná organizace nebo skupina lidí, tak musí žádat dotčené orgány, a to tím jsou i životní prostředí na městě, případně na kraji, o povolení. A tady už samozřejmě trošičku se dostáváme do střetu se selským rozumem, kdy vlastně
jedna skupina lidí může to pořádat, ten festival sislům, kteří žijí na letišti. Bavíme se o problému sislů na Vyškovském letišti, tak sislům to jakoby v úvozovkách nevadí. A přijde druhá skupina s nějakým nápadem festivalu a kvůli sislům by to bylo zakázáno, což nám přijde velmi nekorektní a myslím si, že by měla být nastavena stejná pravidla, jak vůči sislům, tak vůči těm organizátorům těch festivalů. Ochrana sislů by tak v budoucnu mohla být užitečná i v omezení konání podobných hlučných akcí. Vedení města ovšem uvažuje i o dalších postupech. Máme nějaké jakoby kroky naznačené do budoucna. Tím jedním z nich, vlastně pokusem, vlastně, který bychom chtěli učinit, je ve spolupráci s Jihomoravským krajem jít cestou ochrany toho území nebo důsledné ochrany toho území, protože letiště Marchanice je vlastně přírodní památka, vyhlášena vlastně loni v srpnu, což znamená, že organizátoři akcí s výjimkou aeroklubu musí mít vlastně k těm akcím povolení krajského úřadu a úřadu vlastně ochrany přírody. Nabízí se otázka, proč, když město podle katastru vlastní pozemky na území letiště, nemůže omezit přístup návštěvníkům na festivaly. Ono je to vlastně, je to na katastru města, na katastru obce Pustiměř, jo? Mm-hmm. Takže to je pravda. Ten přístup, budeme se o tom bavit, je to otevřené, jako teďka nemůžu říct, jestli ano nebo ne. Mm-hmm. Jo? Je to, říkám, máme jakoby nějaké pokusy, zkusíme to, protože ani bychom už s tou akcí nebyli spokojení a nedivíme se obyvatelům, že reagovali tak, jak reagovali. Mm-hmm. O víkendu na přelomu měsíců července a srpna se bude konat další, tentokrát již ohlášený hudební festival, které má v České republice své jméno. Jedná se o punk rockový festival Pod parou a letiště Marchanice se tak stane jeho dalším hostitelem. Organizátoři se přestěhovali vlastně z Moravské Třebové, Vyškov si prý vybrali, nebo areál letiště si vybrali hlavně kvůli zpevněným plochám, které zde jsou. K pořádání festivalu měli všechny potřebná povolení, to znamená i povolení agentury na ochranu přírody, která jim tuto akci povolila za nějakých podmínek, tak aby vlastně ta kolonie sislů, která zde je, byla omezena nebo ohrožena co nejméně. V prvopočátku organizátoři měli trošku jiné představy. Stavění veškerého areálu a jeho bourání mělo být další a letiště mělo být zabráno na výrazně větší ploše. To znamená, agentura ochrany přírody a krajiny České republiky nedoporučila realizaci tohoto záměru, protože by nebyl vyloučen významný negativní vliv na tento kriticky ohrožený druh. Samozřejmě po diskuzi s pořadateli, kteří byli velice vstřícní a ochotní spolupracovat, tak jsme se domluvili, že dojde k radikálnímu zmenšení plochy stanového městečka. Domluvili jsme se, že první se budou stavět veškeré stavby na zpevněných plochách, které si slovy vůbec nevadí. Posléze se budou stavět ploty, které vlastně ohradí místo konání festivalu, protože na letišti poběží dále normální provoz, to znamená letiště bude dále v provozu. Také v tomto případě vlastně nepotřebovali souhlas města ani žádné stanovisko. Ale tady už je ten rozdíl, protože je to 13. ročník, už to jsou profesionálové, měli zájem jednat s městem, takže navštívili jak vedení města, tak radu města a přidali nám vlastně svoje požadavky, ne požadavky, ale spíš jakoby představu, jak by ten festival měl vypadat. Rada města vlastně vzala na vědomí a dohodli jsme se společně, jak ještě vlastně jaké podmínky nebo požadavky vlastně ještě splnit na to, aby ten festival vlastně omezoval obyvatele co nejméně a dopadl úspěšně. Určité podmínky musí splnit organizátoři punkového festivalu i co se týče pohodlí sislů. Jak si všimne, tak sislí nora je poměrně masivní, robustní, je to nora, která je daleko větší než ohraboše, takže si ji nikdo na letišti nesplete. Každá nora bude označena nějakým kolíkem a samozřejmě stany budou stavěny tak, aby sisel mohl z nory zcela volně kdykoliv bude chtít vylézat a zalézat do ní. Důležité je, že do té nory budou sisly zároveň přikrmeni, protože sisel je strašný sedmispáč, ten už chodí koncem srpna spát a spí vlastně září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen. To znamená, za 7 měsíců se teprve budí a protože si na zimu nedělá žádné zásoby jako křeček, ale vykrmí se, měl pořádné tukové rezervy, tak teď v tomto období je to pro něho strašně důležité, protože kdyby si tukové rezervy neutvořil, tak vlastně nebude mít energii na celou zimní dobu svého spánku. Jelikož se jedná o festival, jehož návštěvnost by měla dosáhnout několika tisíc, pořadatelé z vedení města se dohodli na určitých podmínkách, které by nával návštěvníků mohli skoordinovat do té míry, aby Vyškov pocítil nápor co možná nejméně. Takovým prvním naším požadavkem byla kyvadlová doprava, protože se předpokládá, že do města nebo do areálu přijede 3 až 4 tisíce lidí. Z toho
neříkám, že všichni, ale valná většina, velká většina přijede vlakem právě. Takže organizátoři zajistili kivadlovou dopravu vlastně do náš poput. Ta bude vlastně z vlakového nádraží přímo do areálu za nějaký symbolický poplatek a bude navazovat na jednotná vlaková spojení, tak aby všechno probíhalo hladce. Další takovou nutností bylo zabezpečit nebo uhlídat bezpečnost rychlostní komunikace, která vlastně probíhá těsně v těsném sousedství R46. Tady vlastně zvolili organizátoři formu plotu, zabezpečí to vlastně plotem ten areál nebo to území a plus nějaká dohlížecí služba, ochranná služba. Kvůli bezpečnosti vlastně bude taky omezená rychlost na silnici směrem na Pustiměř v daném úseku, a to na 30 km v hodině. A co je důležité, tak vlastně je to doba konání, nebo spíš doba hudební produkce, která tady vlastně v tom předchozím byl velký problém. Festival začíná v 16 hodin, první den ve čtvrtek, a ty další dny jsou, myslím, od 10.30 a konání, vlastně ta hudební produkce se bude konat do 2 hodin do rána striktně, potom už ne. Organizátoři informovali město i o tom, že mají zkušenosti se zajištěním občerstvení pro návštěvníky. Z tohoto důvodu by punkoví nadšenci neměli mít velkou potřebu docházet do města, aby si něco kupovali. Ten festival je mezinárodní, takže to konání, pokud dobře dopadne, tak vlastně může přispět i k nějakému zviditelnění města Vyškova samotného. Takže znovu si chci opakovat, že i když město nějaké ty páky nebo ty prostředky nemá na to, aby ovlivnilo to konání, ten chod, tak se snažíme v tomto případě s těmi organizátory jednat. Oni jsou velmi vstřícní a doufám, že tedy vše dopadne dobře i ke spokojenosti návštěvníků, tak vlastně i obyvatel města. V rámci prázdninového vysílání bychom pro vás rádi zmapovali aktuální nabídku letních a příměstských táborů ve Vyškově a jeho okolí. Pro bližší informace jsme se vydali do bývalého domu dětí a mládeže ve Vyškově, který se od 1. července přejmenoval na středisko volného času Maják. Letní prázdniny. Zatímco pro děti jsou to zasloužené 2 měsíce volna, pro rodiče nastává otázka, kam s nimi. Zatímco před 5 lety nastal boom příměstských táborů, letos jsou tyto typy táborů běžnou součástí nabídky středisek pro děti. I nově pojmenované středisko pro volný čas Maják má na výběr hned z několika zájmových příměstských táborů. Od pondělí do tohohle pátku tady probíhá příměstský tábor, což znamená, že děti senka chodí od rána od 8 hodin do 3 do odpoledne. Mají tady připravený bohatý program. Tento týden máme téma Hurá do Afriky, takže máme africkou tematiku, máme různé sportovní i bojové hry. Děti jsou rozdělené do skupin zvířat a vše je připraveno zábavnou formou, tak aby se děti nenudily. Příměstské tábory trvají týden od pondělí do pátku a získávají si stále větší oblibu u dětí. Výhodou je konání tábora vždy v místě bydliště nebo v jeho nejbližším okolí. Avšak největší plus těchto táborů je v tom, že děti přespávají doma. Příměstský tábor je v tomhle tom dobrý, že děti, které se těžko třeba odlučují od rodiny, jsou tady jenom přes den, chodí spávat domů a je to pro ně příjemnější. Táboru s africkou tématikou byly přizpůsobené i hry a činnosti, které se pohybovaly v atmosféře safari a rozmanitých zvířat. Samozřejmě máme připravené činnosti v budově, v typu sportovního, nějaké ty bojové. A dále taky chodíme na dopravní hřiště, kde si děti můžou vyzkoušet jezdit na kole. Máme tam spoustu prostoru pro pohybové hry. V scéně například děti mají určitě i nějaké jídlo, tak jak to tady vlastně funguje s obědem, se svačinkami? Svačinky si nosí děti vlastní z domu, oběd mají zajištěný zde, je tady kuchyně, paní kuchařka nám výborně vaří a pitný režim je taky zajištěný, děti tady mají várnici a můžou se kdykoliv napít. V nabídce Majáku jsou i další zajímavé příměstské tábory, například pro letecké modeláře, pro děti, které rády tančí, nebo pro milovníky koní. Bude tady ještě spousta dalších příměstských táborů, budou to vést i jiní vedoucí, než jsme tady teď my. Například tábor Hry bez hranic, to je perfektní tábor, anebo Léto, jak má být, a samozřejmě ještě další. V příštím díle našeho táborového seriálu vás zavedeme mezi piráty do Ruprechtova. Nacházíme se v místě, kde už tuto sobotu odstartuje úvodní rychlostní zkouška letošní vyškovské rally. Rally Vyškov patří bez pochyby mezi nejvýznamnější sportovní i společenské akce v našem regionu. Proto jsme se rozhodli dát tomuto závodu v našem vysílání více prostoru. Nyní se zaměříme na představení tratě a diváckých míst. Trať letošního 23. ročníku měří 264 km a zasahuje do 3 okresů. To hlavní se odehraje na 8 rychlostních zkouškách, které tvoří rovných 70 závodních kilometrů. Po ranním slavnostním startu na parkovišti naproti agrodomu zamíří soutěžní posádky na rychlostní zkoušku Pruskou, která startuje za obcí Moravské Málkovice a končí před osadou Zouvalka. Pořadatelé na tomto úseku vytipovali 2 divácká místa a my tento výběr rozšíříme o další typy.
Prvním naším typem je necelé 2 km po startu Šotolinový úsek u Moravských Prus. Pokud vám nevadí prach, pak lze návštěvu tohoto místa jednoznačně doporučit. O rozevláté průjezdy by neměla být nouze. Soutěžní posádky totiž tento úsek budou zdolávat na asfaltových pneumatikách. Šotolina u Moravských Prus se v této podobě nejela 5 let. Celý tento úsek až po odbočení do zemědělského statku je velice atraktivní, ale také hůře přístupný. Autem se sem dostanete výhradně po místních komunikacích od Zouvalky, tedy od místa, kde tato rychlostní zkouška startovala loni. Následuje průjezd zemědělským statkem a rovný úsek po široké silnici ve směru do Topolan. Právě zde se nachází oficiální divácké místo s dostatkem prostoru pro parkování. Odbočení u Topolan loni hodně pokazil retardér na příjezdu, který byl hodně utažený a soutěžní posádky zde ze svého umění nemohly ukázat hola nic. Letos je tu retardér vyznačený opět, nezbývá než doufat, že bude postavený o něco citlivěji. Závěr rychlostní zkoušky se skládá ze série náročných protahováků na úzké cestě. Cíl následuje po atraktivním levém odbočení nad Vyškovem, které je druhým oficiálním diváckým místem. Druhá rychlostní zkouška se vrací do itineráře po 6 letech. Měří 6 kilometrů, startuje za obcí Brankovice a dál pokračuje ve směru na Kunkovice. Jediné divácké místo se nachází nedaleko po startu v pravé odbočce u Nemochovic. Sportovně zajímavá část začíná právě tímto úsekem. Druhá polovina brankovické rychlostní zkoušky je velice pěkná a dynamická. Fajnšmekr si zde pěkné místo určitě najde. Musí si však udělat delší procházku, a to buď s odbočení u Nemochovic, anebo s cíle za Kunkovicemi. S blížícím se cílem RZ postupně graduje. Závěrečnou pasáží jsou serpentiny za obcí Kunkovice, po nichž následuje cílová páska. Třetí v programu figuruje podivická rychlostní zkouška, která jako jediná dosud nechyběla v itineráři žádného ročníku. Jedinou výraznější změnou oproti loňsku je umístění startu. Ten byl přesunut před obec Podivice. Následuje rychlý a zrádný úsek po okresní silnici do Zelené hory. Zde se diváci mohou těšit na oblíbený průjezd zemědělským statkem, který tradičně patří k nejnavštěvovanějším místům závodu. Přístup na toto místo však není úplně jednoduchý a je kvůli němu nutné zapátrat v mapě. Nacházíme se na okraji obce Pustiměř a toto je cesta, kudy se výhradně pěšky můžete dostat do statku na Zelené hoře. Kopec vám dá zabrat, ale to místo stojí za to. Za Zelenou horou se trať začíná klikatit. Jediné divácké místo je situováno do tohoto pravého odbočení u obce Pustiměř s dostatečnou kapacitou pro velkou diváckou návštěvu. Na vrcholu serpentin pak trať uhýbá doleva a následuje cíl. To nejlepší patří obvykle na konec a platí to i v případě tratě Vyškovské rally. Čtvrtým a závěrečným úsekem programu je račická rychlostní zkouška se startem u Nemojanského mlýna. Ta letos nabídne hned trojici legendárních pasáží. První z nich je pístovický retardér ve svoji nejznámější podobě z kopce dolů. O necelý kilometr dál po směru RZ se v Račicích nachází skok. Který to ale tentokrát bude? Loni se skákalo na tomto místě těsně za Račicemi, ale jak vidíte, Šotolina je pryč a po vybudování nové cesty se zmenšila také hrana. Pořadatelé sáhli po jiné variantě, která se nejela 8 let. Letos se bude skákat přímo v Dědině, na místě, na které nemá nejlepší vzpomínky loňský vítěz Jaromír Tomaštík. Vsetínský pilot tento nakopávák před 9 lety takto podcenil. A nebyl zdaleka sám. Třetím diváckým typem na trati Račické RZ je průjezd serpentinami pod Račickým zámkem. Stejně jako v případě skoku však platí, že se diváci do tohoto místa mohou dostat pouze pěšky od Pístovic. Za Račicemi RZ pokračuje nádherným rychlým úsekem s řadou protahováků. Cíl je umístěn v serpentinách u obce Ježkovice. O trati už tedy představu máme. Pořadatelé však v uplynulých dnech řešili úplně jiné problémy týkající se servisního areálu na letišti. V servisním areálu jsme narazili na skutečnost, kterou jsme nikdy v minulosti neřešili, že areál, který my máme pronajatý od ostatních firem a tady od města Vyškova, je součástí ochranného pásma letiště. A letos to bylo poprvé, co jsme byli vyzváni, abychom požádali o souhlas s činností v ochranném pásmu letiště Úřad pro civilní letectví Praha. Tím se všechno zpozdilo, protože jsme museli dávat novou žádost na Úřad pro civilní letectví. Ten nám to vrátil zpátky, že máme požádat provozovatel letiště, což je Aeroklub Vyškov. Tam jsme se dostali trošku do nějakých takových kompetenčních sporů, ale to už jsme všechno vyřešili, takže k dnešnímu dni je Úřadem pro civilní letectví činnost ochranném pásmu letiště povolená a servisní areál bude tak jako vždy na té betonové ploše jižně od letiště. Na závěr ještě nahlédněme pod pokličku seznamu přihlášených posádek. Jak jsou s ním pořadatelé spokojeni? K dnešnímu dni je přihlášených 75 posádek. Samozřejmě počítali jsme tak jako v minulých letech, že jich bude tak kolem těch 90.
ale po problémech, které byly v minulosti, nebo letos na jaře, některé podniky byly odhlášeny. Naše rally se jede v podstatě jako druhá v rámci tohoto šampionátu v rally sprint sérii, takže i ze 75 posádkama jsme spokojeni. Vyškovskou rally ozdobí svojí účastí vynikající okruhový pilot a mistr České republiky ve sprint rally z roku 2012 Tomáš Kostka. Zlínský pilot i jeho špičková Fiesta VRC budou ve startovním poli jen těžko hledat konkurenci. A to i přesto, že se soutěže zúčastní vítěz vyškovské rally z roku 2009 Roman Odložilý. Ten letos závodí ve skvělé formě, jeho Fiesta R5 je však oproti Kostkově speciálu o kategorii níž. Loňský bronz přijede obhajovat Martin Vlček z Fabii S2000. Chudé je bohužel pole domácích jezdců. Bude je zastupovat pouze Patrik Brtníček, startující se svou Škodou Felicia v poháru mládeže. Na závěr ještě doplňme, že vyškovská rally odstartuje tuto sobotu v 9 hodin z parkoviště naproti agrodomu. Cíl je naplánován na stejném místě úderem 17. Bližší informace o této akci najdou zájemci na webu www.rallyviskov.cz. Na pískách 2015. Tak zní název akce, která potěší všechny milovníky historie a vojenské techniky. V areálu mysliveckého sdružení obce Kučerov se uskuteční v sobotu 22. srpna. Při této příležitosti bych chtěl na tento významný den pozvat širokou veřejnost. Jedná se o akci Vojenský den pod názvem Na pískách 2015. Tuto akci pořádáme ve spolupráci s nadací letecké historické společnosti Vyškov, Celní správa České republiky, Policie České republiky, současná armáda České republiky a další spřátelené vojenské kluby historie. Na co se mohou návštěvníci těšit? No, řekl bych, že oproti minulým ročníkům v letošním roce bude takové zpestření. Přijede do naší obce nebo na tuto akci i tank T-55 AM2 a BVPčko a návštěvníci budou mít možnost zkusit takzvanou cvičební jízdu. Jaký význam má tato akce pro obec Kučerov? No tak já bych řekl, že každá takováto akce má velký význam pro obec, protože jednak to slouží pro pobavení občanů, ale v neposlední řadě to slouží k propagaci obce. Zahájení akce proběhne v těchto místech úderem 9. hodiny raní. Zábava by měla pokračovat až do večerních hodin. Zahájení proběhne slavnostním nástupem. Po slavnostním nástupu bude následovat první ukázka napoleonských válek. Po této ukázce bude následovat ukázka bojů nebo závěrečných bojů druhé světové války mezi Rudou armádou a Wehrmachtem. Po této ukázce bude pravděpodobně oběd, pauze a po tomto obědu začnou ukázky nebo zásahy celní správy České republiky, po nich policie České republiky, současná armáda České republiky, pak bude také ukázka Československé lidové armády, to bude vlastně naše vlastní, poté ještě bude následovat ukázka zásahu hasičského sboru, zdravotního záchranného systému. Na závěr bude ještě provedena ukázka bojů druhé světové války Rudé armády a Wehrmachtu a nakonec závěr, kde potom děti se můžou vyřádit v té hasičské pěně. Představme si, že se akce zúčastní nebo bude chtít zúčastnit třeba celá rodina, vezme to jako rodinný výlet, tak představte nám vůbec, jak bude účastníky postaráno, respektive kde tuto akci vůbec v Kučerově najdou. Takže tato akce se bude konat v obci Kučerov, konkrétní místo Střelnice mysliveckého sdružení Kučerově, to je část lokality za kostelem, je to pěkně vidět, když se přijíždí do obce Kučerova, tak z hlavní cesty tato lokalita je pěkně vidět. Možnost parkování je přímo nebo kousíček od místa konání celé té akce, je to zhruba tak 100 až 200 metrů. Během celého dne bude návštěvníkům poskytováno občerstvení, jedná se o pivo, alkoholické nápoje, včetně nealkoholických nápojů, sortiment bude jako dost bohatý na výběr, takže budou si moct vybrat. To samé i co se týče stravy. Mimo to tady bude taky hrát samozřejmě jako hudba. Po skončení celé této akce, pokud ještě někdo
bude mít zájem, nebo bude vidno, že bude zájem, takže můžeme klidně na základě zájmu občanů tuto akci ještě prodloužit jako dál. Samozřejmě pro děti vstupné zdarma. Co se týče dospělých, jsme vycházeli i z těchto věcí jako klub, který jezdíme po všech těchto akcích. Díváme se, jak je vstupné, co stojí, jak nestojí, takže jsme udělali i protože jsme malá obec a chceme, aby lidé se přišli podívat, tak jsme udělali takový vstupné 50 korun, což si myslím, že je solidní cena. Na to, co uvidí techniky, uvidí spoustu a spoustu jiných věcí. Střelby děti mají taky zdarma a samozřejmě, abych nezapomněl, bude možnost střelba i z našich zbraní, vzor 58, určitě tatinci, dědečkové si pamatují tuto zbraň a samozřejmě bude tady 20 kusů techniky vojenské, jak novodobé, tak historické a tím asi je vše podáno a tu pozvánku pro všechny kamarády, pro všichni, co mají o toto zájem, rádi zveme do obce, aby se přijeli podívat k nám na Písky 2015. Život za své přátele.
pořád si s námi a pořád si náš. Hrajem tvý vály, co dobře znáš. Většinou v doro a někdy je v mol. Nejlepší lék na světa pol. A pořád si s námi a pořád si náš. Hrajem tvý vály, co dobře znáš. Většinou v doro a někdy je v mol. Nejlepší lék na světa pol. Zdarec všichni, co fandíte Vyškovskému pivu. Máme pro vás zajímavou akci. Lípněte si samolepku Já tankuju grunt na zadek svýho fára, ale tak, aby byla vidět. Přifrčte s tím fárem z toho samolepku do prodejny Vyškovského pivováru, však víte kde, hned vedle pivovaru. Řekněte tomu pikolíkovi za kasou, že máte tu samolepku Já tankuju grunt, a okamžitě vyfasujete slevu 20% na každé kastl toho novýho cechmistrovského gruntu, co se vaří ve Vyškovském pivovaru. Jo, a tu samolepku nafasujete v té pivovarské prodejně a nebo na benzince EMV u Rostexu. Tož, já myslím dobrý, ne?